Salam alaikum. Přetende salamovat a hlavně už polevte. Po tomhle s tom, když tak dáme jenom to blbnutí, jo, zase. Jako nakonec, já to chci toho vypnout kolem 10. asi. Možná deal. Salam alaikum. Co možná deal? My teď útočíme na červený, předpokládám, že jo? Jo, útočníci útočí na červený křížek. No asi, útočníci útočí na ten křížek, který není vidět. A obránci brání ten červený křížek. Červený křížek, křížko je červený křížek. No, červený křížek je červený křížek. Takže se nikdo nespaťte s červeným křížkem. Mhm. Kde mají vůbec spawn? Ty? Začínaj tady. Už ho vidím. Jsem se dostal k prvním magorům. To už je tady celý do okna. No, já mám moc velký naměr. Je mrtvé? Jo, je mrtvé. No, ne všichni. Já mám kouřový granáty. Já jsem tam na něj střelil kouřový granát. S granátem je to? Jo. Au. V nějakým baráku. A po mně. Už jde okolo mě. Hele, to by se zajímavý. Oni mají a myslí nějaký kit. Jako armor, myslím. No. A co? Aha. Ne, že já jsem právě do Amíka minule vystřílil půlku zásobníků, on neumřel a já jsem umřel na jednu ránu, což je zajímavý docela. Já nevím, jak to tady je s životem nebo respawn systémem, a zdá se mi, že taky vydrží jako i ty Rusáci, že vydrží nějak hodně. Tataky stanci. Ne, víš co, protože já dostanu dvě rány, nebo jednu ránu. Jsem tu potěžký. Ej, pomoc jsem tu potěžkým supresem jako. Já jsem teďko taky dostal jenom jednu ránu a umřel jsem. Ne, mě přijde, že někdo čísluje, víš, zase. Jsem tak se proti nám? Jo, říkal hello. Protože jednou zabiju normálně úplně v pohodě, sorry, a druhý musím vystřílet, do dalšího musím vystřílet na půlku zásobníku jako. Já nevím, možná kvůli desynchronizaci zabije, nebo tak, ale. A to možný. Sniper to určitě nebyl teda, to mi věř. To mi zvěř. Jak se vedete s obranou bedny? No, tak jde to, dře to. Já tu pořád střílím vlastní. Koronel jsi mi do toho baráku, já vás tady pokaždý zastřelil. Netrefil. Kde jsi? Sakra mluv na kanálu strany. Kde jsi ten barák tady boku zvíš? Nevím. No už jsme vyhráli. To bylo hodně rychlý.